Já jsem ještě neviděl tohleto. My name is... Tak se na to podíváme. Pojďme se podívat na tátu Jeffa. Původní vývojář Vovka, že jo? My name is Jeff Kaplan. I started at Blizzard in May of 2002, and the first game that I worked on was World of Warcraft. The very first thing that I added to the game was some of the earliest quests in Westfall. Probably my legacy is going to be the Green Hills of Stranglethorn quest. You had to collect 18 pages strewn about Stranglethorn. I just wrote this short story that took place of these characters. It was Hemet Nessingwary. And I was telling his story, like this famous hunter in Stranglethorn. He was based on Ernest Hemingway, because I'm a huge Hemingway fan. If... Takže Jeff udělal ten quest s těma stránkama. Děkuji Jeffovi za 15 000 expů, jo. To jsem teda fakt neočekával, jako že to byl on. If I just put the story in the game, nobody's ever gonna want to read it. If I had all these pages and I made them tradable, then it would create this whole social dynamic for people trying to complete the quest. All I did was succeed in annoying everybody and putting a really crappy quest into World of Warcraft. I came in one weekend and I placed creatures all in the dead mines. They were not real placement. We didn't have the tool yet to do it. So all the work I did that weekend, I took screenshots of everything, and then I made a top-down map where I put literally every creature and what its wander path should be. Hey, follow me, follow me. I showed it to the design team and said, well, this is my idea for the dead mines. We all worked on the dungeons together after that, and I was very fortunate to be allowed to be made one of the point people on the dungeons, one of the things that I was very proud of. Playing WoW Classic today, I can't help but think of all the moments of actually working on the content. The nostalgia of playing is always mixed with the nostalgia of making the game and the great people that I was so fortunate to make the game alongside of. To je hustý, jo. To je hustý. Já nevím, no, já třeba se jako upřímně... Asi jsem jediný, kdo to nebere nostalgicky, ten klasik prostě, protože já jsem to jako nezažil, ale přijde mi, že ta hra je prostě skvělá, jako fakt teď. Jako jediný, co vlastně tak nějak nesedí do té dnešní doby, tak je akorát ta doba, kterou potřebujete na to jako něco udělat. Protože tenkrát všechno trvalo strašně dlouho. A potom grafika, že jo? Která, kdyby WoWko vznikalo dneska, tak ta grafika je úplně jiná, prostě. Já nevím, no, mi to prostě přijde takový zvláštní v tomhle tom hrzně, no. Když ta hra je skvělá, proč máš addony? No jak to s tím souvisí? Addony byly i na vanila, normálně lidi používali. Jakoby to, že hra je skvělá, neznamená, že ta hra je dokonalá, že jo. Krásný třeba příklad je ten, že jo, Questlog. Ten starý Questlog je úplně absurdně jako hrozný, ale tenhle ten Questlog je třeba úplně perfektní, protože máš konečně přehled o tom, kde co máš a jakoby nějak to nekazí tu hru, no. Jádro té hry je skvělý, no. Co to je třeba Mr. Keller? Mr. Keller. Co říkáš? No, že doufám, že přijde dřív, než ho to vykopne, jako když je v tom AFK. No. Doufám, no. Ne, jako, myslím, jako z Realmu, že jo. No jasně. Ať není ve frontě. My name is Aaron Keller. I started at Blizzard in September of 2001. The first game I worked on at Blizzard was World of Warcraft. I was on the team that designed and built Dungeons and Cities. The producer of the dungeon group came into our office one day and he wanted to assign out the different dungeons and cities for the entire project. And we just wrote them all up on a whiteboard. Everybody just kind of went around and they would start picking what they wanted to do. And no one had picked any of the cities, and so I picked Stormwind. I'm like, I want to build Stormwind. And then it went around and everybody was picking different dungeons. I get to pick another city, and so I just kind of kept picking cities up there. And so I kind of became like the city guy. I remember the first day that we put Stormwind into the game, we put this little Easter egg in for the team. When you ran into it, jo, it takhle, would play, hloty, we built a city on rock and roll. You just hear, we built this city on rock and roll, and pretty soon it's like the whole office, it's playing everywhere. It was so cool.
there was something so special when it launched. I played in a group with my wife and one of my good friends and my cousin and one other person. This was before I had kids. This was a long time ago. Now I have kids and they love playing video games, so I can recreate that original group with my wife and my kids. And I can take other people through this experience and kind of watch it through their eyes and have them see this amazing living world for the first time. That's what I'm excited about. Jak se vám třeba líbí Stormwind od Grimman jako města? Terramor a tak dále. Jako já teda budu tady teďka možná trošku negativní. Já jsem docela... Já nemám rád Stormwind, třeba jako město. A tak když už, tak jako jediný Stormwind, co mi tak nějak z těch měst líbí, protože mi prostě přijde, že on jak je rozsáhlej, tak aspoň to dává nějaký feeling jako město. Jako tomu, že to je město. Mně přijde, že za celou éru WoWka tak byly udělané dvě hezký města. Jedno byl Suramar, který bylo teda úplně neuvěřitelný, a druhý byl Boralus. Ale to jsou prostě dvě jakoby fakt nový města nebo nějaký takovýhle podobný lokace, no. Na co jako Dalaran? To je pravda, no. Jsem úplně zapkal na Dalaran. Dalaran je takový hodně zvláštní, co? Ono to je vlastně taková... starý nebo nový? A tak ty jsou úplně stejný, ne? Tak tam je ta budova uprostřed, která vypadá jinak. Starší je teda lepší, že jo? Protože tam ta meeting fontána. Aspoň z mojí perspektivy. Ale v novém tam máš ty portály do těch různých koutů světa. No, portály všechno usnadňují. To je hrozný s portálama. No to je fakt tragédie, ty vole, jako kataklizmem. No. To je fakt tragédie, že máš ve hře něco, co ti usnadňuje tu hru, ty. No ne, máš ve hře 4 hardstony, takže v podstatě už nemusíš ani hodit žádný travel time, protože všude ti všechno portne, beatmax ztrácí úplně význam, že jo? Chápeš? Jako mák úplně ztratil po té WCčku význam třeba. Ale to je dobrý městeku, jakoby, kdybych si měl vybrat jedno město, které je nejhezčí na klasu, tak bych řekl, že asi Ironforge, no. IF je úžasný, fakt jako to je pravda. Kilo. Víš, že tam je to muzeum? Jo. Je tam to muzeum a hlavně, jo, to je dobrá otázka. Je vůbec na Vanilla ten vstup do té staré Ironforge? To když se tam bugneš, tak je. A tak tam se nemusíš bugovat, tam měla být questová linka na nějaká přímo. Tam není, jako tam není otevřený ten, ty dveře, oni jsou ty dveře a ono to jako ty textury zatím jsou, ale tam musíš nějak skočit. Jo takhle, takže na Vanille to je zavřený a na TBCčku se to už otevřelo, jo. To otevřeli nevím kdy. Myslím, že taky, na Katáči. Na TBCčku to taky nebylo, ale na Katáči to bylo. Takže to je ještě hodně později, jo, to je hustý teda. Protože ono to jako by nemělo být nikdy otevřený, ale na Katáči už. Jak se dalo lítat a všechno, tak už to šlo raz na raz, že jo. No tak počkej, ale tak tam bylo několik questových linek, ne? Já mám pocit, že to otevírali teda... Já přemýšlím, co tam bylo, tyjo, teďko z hlavy. Já jsem viděl dvě videa. A na jednom videu, to bylo Vanilla video starý, tak bylo řečeno, že to je secret. Což teda tenkrát bylo. A tam se dostal tím, že se teda probagoval ty dveře, že jo? Nebo si je problinknul. No, a potom později si tak říkali, no tak tohle to byl secret, jako je to otevřený prostě, jako no, tak... Už to je takový secret, jako není najednou, že jo? Bláha. Tak on to nebyl secret, ono původně tam mělo být jako... Alianční warchief, jak se říká aliančnímu warchiefovi? Jako King to není, protože King je jeden, že jo, ale... No asi Highlord, no. Dejme tomu, no. Jako máš High Marshala, tak to je generál ozbrojených sil, že jo? A pak máš jako přímo toho Warchiefa de facto, že to takhle řekneš, no. No tak původně tam měl být, že jo? Protože je to zbytek toho trůnu. Dej mi chvilku, ještě já pustím tohle. No dokud toho nepřijde, tak máš času zase. World of Warcraft at 50 table. Leroy Rankin.
jsem na konec, tak reklamá. Here's to 15 years of World of... I don't know what word. Yeah. To World of Warcraft and 15 years. Po 15. What's going on? I had this. Byla výborná reklama, to se mi fakt povedlo.